Tak, dobrý den, dámy a pánové, toto video natáčím asi už po desáté, protože stále nemám takovou tu správnou slinu, tak abych to dokázal natočit na poprvé. Takže pokud to natočím teďka už na po jedenácté, tak se na to vykašlu a pošlu vám akorát fotky na náš Instagram, aby jste všichni opět spokojení, tak jak jste. Chlapci a děvčata, co tady dneska máme? Určitě jste vyznalejší z vás, jste poznali, že toto není Das Auto Volkswagen, ale toto je Němec. Toto je Wir lieben Autos. Nevím, co to znamená, možná si my máme rádi auta, nebo ne, něco takového. Neumím německy, krom pár základních nadávek, IHV, Kaufen a takové věci. Já mluvím anglicky s Němcem, občas na mě Němec čumí, že on neumí anglicky. On, nebo spíš umí, ale nechce se umluvit anglicky, tak ten obchod občas nedopadne. Takže, ale tady dopadl, protože máme tady auto od Němky, která uměla plynule anglicky, takže jsem se s ním krásně domluvil. Máme tady Opel Insignia, modelový ročník 2019, vyrobeno někdy 18.10. roku 2018. To jsme si vlastně už rozebrali, tady tohleto v jednom z těch minulých videí. No, máme tady Insigni kombi, označení ST, tedy Sports Tourer, co se týče nějakých těch parametrů, které vás takhle zajímají, tak kilometráž 125 000 km. Auto, které vypadá zvenku hezky, v tom interiéru zajímavě, má to dobrou výbavu, má to výbavu business, ta výbava business tady skýtá v podstatě tempomat, cicný, ledkový, full LED světla, k tomu front assist, k tomu čtení dopravních značek, k tomu tady dešťovej senzor, parkovacího asistenta, že to zaparkuje mezi dvě auta, taky zajímavá záležitost. Asistent únavy, rozpoznání únavy šoféra, kolize, varování prostě a tak dál. Asistent těch, toho čtení těch jízdních pruhů nebo udržení v jízdních pruzích a tak dál a tak dál. Plus klasický tempomat, limiter, ovládání multifunkce na volantu, vytápění sedaček a tak dál. Má to keyless, dva klíčky, bez klíček. A funguje to, myslím si, docela skvěle. Co se týče toho agregátu, tak ten agregát je tady v rámci objednávkového listu, to znamená v rámci toho, co vy posíláte vy nám jako zákazníci, tak byly dvě možnosti. Buď to 1,6 naftu, nebo 2 litra naftu. Bylo to tam pánovi jedno. Důležitý byl teda automat a tady konkrétně automat je tedy 6 stupňový. S tím, že možná kdyby to mělo o ten stupeň více, tak by se ta ekonomika toho provozu pohybovala někde v rozmezí asi 0,4 až 0,5 litru spálených pohonných hmot na 100 těch kilometrů méně, ale tady toto auto dokáže jezdit někde pod 6 litrů nafty. Myslím si, že to není nic proti ničemu, že tady toto auto dokáže jezdit tak 5,7, 5,8 a teďka na tady tu krátkou dobu, co jsme si dneska projeli, tak nám tady svítí krásných na tom Economy Indexu 6,1 a to tady jedeme zrovna s kolegou ještě a bereme zpátky ještě hotové Volvo V50 pro zákazníka, kde se dělala vlastně kompletní spojka dvouhmota, aby se trvák a ostatní věci, které si tam po tom roku toho provozu v podstatě zákazník po nás chtěl, navýmýšlel. Jinak je tady teda, ještě jsem zapomněl teda zmínit, tady v té výbavě je tady tento hezký šikovnej display, ve kterým vlastně máte navigaci, máte zrcadlení telefonu, máte tam Apple CarPlay a tak dál. A aktuálně nám na tady tomto úžasném německém Wir lieben Autos drhne zadní deska, ale to možná uslyšíte teďka do videa, když budeme chvilku potichu s kolegou. Tak vidíte, že deska nemá samoopravovací funkci, takže pokračuje v drhnutí o zadní pravý kotouč dál. Jinak v autě se sedí, jak se v tom sedí? No, dívejte, pokud se máme bavit na rovinu, tak to auto, tady ty sedačky určitě nejsou pro mě, protože ta sedáková část, ta podsedáková část je hrozně úzká. Sice jsou velice hezky, ergonomicky a sportovně zpracované, mají dobré boční vedení, ale když máš prostě ten zadek trošku větší, tak se tady blbě sedí. No. Jinak aktuálně nám teďka tady na tom svítí kontrolka airbagu, ale airbag svítí ne, protože by tam byl vyletěný, nebo že by tam někdo něco odpojoval, nebo tam MacGyver něco špatně zapojil, plus minus, ale svítí proto, protože airbag spolu jste byl vypnutý z toho důvodu, že tady toto auto máme od německé maminky, která tady v tom vozila dítě, jo.
Tak kluci, jsme teďka tady aktuálně na míčce v Hlučíně, kde se společně podíváme se společně na... Co jsem zapomněl teďka text, vole. Tak, počkáme, no. No, umějeme to tady, nebudeme tady dělat scény zbytečně, už jsme babí, některý z nás už viděli. Máme tady nějaký dojezd, co jsme vyjížděli, tak tam bylo nějakých 215 km, máme za sebou nějakých teďka 80, no a vychází nám to tady necelých tady 140 dojezd. Za 6 nafty to jede, je to v celku fajn, bohužel nám tam teďka kručí vzadu ta deska a vůbec automatu je taky zajímavý, dobrý. Hezky tak padnou si do ruky. Čelní park pilot nám tady hnedka ječí. Já to umeju, pak tomu něco ještě natočím zvenku a vydáme to našemu mechanikovi, ať se tady s tím popere. Jinak tady takhle vypadá ten infotainment. Je to celku hezky v tom protisvětle, tak už to čitelný není úplně skvěle, jak možná jste zvyklí z nějakých prémiových značek, ale jinak si myslím, že to rozhraní je velice zajímavý, to jako určitě špatný není. Ale já to jdu umejt a pak se ukážeme možná ještě zvenku, jo? Autorizace, smáleno! Jdeme na to! Tak, abyste si nemysleli, že Mercedes-Benz je taky taková legrace, takže na veškerý úkony, co týče rozvodu, co týče všeho možného na tom autě, musíte prostě vyndat motor. Takhle vypadá ten motor. Tak, moc bude zjít jako za mladá. Výborné, ty poloautomatice ne, jsou špatný, člověče. Dobrá věc, ten poloautomat. Skvěle v tom Volvo úplně, ten poloautomat.